Jo. Tak asi pojedeme minibusem. Na. Na tom se dá, ale nemám sedět někam menší. Aha. A jede teda až na letiště. No, trošku to nechápu, ale... Budíš. Aha, závodu. Tak jo. Příští zastávka Olšová vrata Střed. Před. Spát. Olšová vrata. No. Trošku divně umístěná. A pak si takhle vesnička. Zastávka na Zvanu. Patří takhle jako mysl. A pak vystoupíme u tý andělský hory. Bude jít andělský hory. Já. Řekneš mi to potom. Teď to tady vyhnutá a já nic neslyším. Stavit ještě na motýlku. Ne. Ne.
Příští zastávka, letiště rozcestí. Zastávka na Znamení. Teď budu dělat. Počkat, musím to schovat. Dělat jako že mi natáč. To je hezký. Wow. Traktory na letišti, ty se sem opravdu hoděj. Ještě pojedeme na Vítkovu horu a odtamtud se budeme dívat. A nebo na vyhlídkovou terasu. Pak to možná natočím, možná nenatočím.